Ale s kapsami. Kalhoty? Noč pak ty. Já takhle piškoty, síry a dobroty. Ale kalhoty? Motýlku, motýlku, pověz ty, ty pak se dostanou takové kalhotky. Motýlku! Motýlku! Jášku, kdo pak to tu dělá, Rámus? Pane Raku, nevíte? Kde bych dostal kalhotky s kapsami? Přines mi, Jášku, prádno a já ti na kalhotky nastříhám. Ale Rámus mi tu neděle. Prosím tě, kalhoty s velkými kapsami. Ušiju, ušiju. Proč ne, proč ne? Ale plátno mi přines, plátno. Nastříhanej, plátno. Rok by nastříhal, rákosníček ušil. Ale kde, kde mám si plátno? Kde? Krtku, já jsem krtku len, znám já, znám tvůj sen. Pomůžeš-li teď ty mě, kalhotky své budeš mít. S kapsami? I s kapsami. Vytrhej plevel, dusí mne, dusí. Vyžeň ty brouky, listy mi ničí. Dones mi vodu, žízní a chřadnu. Dozrál jsem, dozrál. Poslyšte,
poslyš radu mou. Podívejme, krtek spí. Ouvej! Jedeš? Haló, počkej, strejčku. Klapi klap. Já jsem Čáp, klapi klap. Promiňte mi, pane Čápe, nalámal byste mi len? Zelnu plátno bude z plátna kalhotky. Když je to tak, pomohu rád. Děkuji vám, pane Čápe. Není zač. Klapi, klap.
Děkuji vám. Za plátno vám děkuji. Pěkné, pevné plátno. Takové jsem ještě neviděl. A kapsy, chceš taky? Veliké, hodně veliké. Budou, Jášku, budou. Krásné plátno, krásné, krásné. Odkud pak je máš? Všechno tě rábo služku pohnu. Na louce vyrostl len. Žábu jsme jej namočili, na sluníčku usušili, čápí láno, ježi pročesávat, pavoučkové usoukali, půlky mu barvu dali, mravenci kali a rak nastříhal. A tobě rákosníčku za ušití dík. Trikária chamomila. Haló. Chamomila. Nana. Chamomila. Tohle. Nene. Chamomila.
chamomila.
Daddy. Thank you.
chamomila. Tam. To? Ne, ne. Hele. Ti. Yeah! Yuh!
Matrikária chamomilá. Heřmánek.
Matrikária chamomila. Thank you.
toť. Thank you.
Thank you.
Yes.
máma. Bye.
Thank you.